Násobnému šampionovi ligy mistrů podlehli. Jejich výkon ale vyvolal u soupeře i ve světových médiích velký ohlas. Mluví se o sebevědomém projevu, fyzickém fotbalu, enormním nasazení a entuziasmu. Konkrétní jména a slova doplníme už za okamžik. Dobrý večer. Hvězdnou Barcelonu dostala do úzkých, dala jí gól, ale na body do ligy mistrů to nestačilo. Pražská Slavia promarnila ve včerejší epické bitvě s favoritem řadu brankových příležitostí a před vyprodaným Edenem nakonec prohrála 1-2. Výkon Pražanů vyvolal velký ohlas v táboře soupeře i ve světových médiích. Pochvalná slova mířila opět především na adresu fyzicky náročné a sebevědomé hry Slavie. V tabulce skupiny F, kterou vede Barcelona, je Slavia s jedním bodem. Basketbalistky ZVVZ USK Praha uspěly také ve svém druhém euroligovém zápase. Na vítězství v Rize navázali ve francouzském Bourges, které porazili o 29 bodů, 93-64. Tomáš Satoranský svůj první zápas NBA v dresu Chicago prohrál. Při porážce v Charlotte Vladimír Růžička se už zapojil do přípravy hokejového Hradce Králové. Bývalý kouč národního týmu dnes s Mountfieldem absolvoval první trénink. Hned v úvodním kole Grand Slamového turnaje v Abu Zabí skončili první dva čeští judisté. Pulkrábek prohrál s Rusem Abuladzem. Petřikov nestačil na Bělorusa Šeršanova. Havajský ostrov Maui bude už tuto neděli hostit 24. mistrovství světa v terénním triatlonu Xterra. V extrémních podmínkách srdce Pacifiku se pokusí udělat medailovou tečku za svou úspěšnou sportovní kariérou Helena Karásková. Heleně Karáskové přejeme v posledním závodě kariéry hodně štěstí. A stejně jako všem dnešním divákům, branek bodu vteřin i příjemný večer. Sportu zdar a na viděnou.